do studia. Je to velmi známý člověk. Jeho totožnost však až do poslední chvíle držíme v tajnosti. Je možné zjistit jeho jméno pomocí věšteckých metod? Je možné odhalit jeho minulost, jeho budoucnost? Je možné odkrýt tajená zákoutí jeho duše? Uvidíme. Staňte se svědky pokusu 3 novodobých věštců. Věštírna začíná. Magický rituální obřad. Ten nás čeká v dnešní věštírně. Pokud tento magický rituální obřad vykonáte, přivábíte k sobě muže, po kterém toužíte, anebo vy, pánové, můžete přivábit ženu, kterou byste chtěli. Potřebujete k němu květináč, hlínu a semena měsíčku. Květináč už máte připravený. Ta hlína je velmi speciální, protože to musí být hlína, po které váš vyvolený nebo vaše milovaná chodili. Hlínu vezmete do dlaní, nasypete do květináče a zasadíte semínka měsíčku. Samozřejmě nesmíte zapomenout dobře zalévat semínka měsíčku a tím pádem i vaši lásku. Velmi důležité je i sledovat v příštím roce, která vaše květina vyroste. Jaká bude? Taková, anebo takhle nádherně rozkvetlá. Podle toho poznáte, jaká bude vaše láska. Vítejte ve věštírně. První věštkyní dnešní věštírny je Julie Malíková. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u nás ve věštírně a hned začnu trápit vaši intuici, protože já tady mám pro vás nachystaný úkol. Mám tu 2 otisky dlaně. Jedna z těch dlaní je dlaní našeho dnešního hosta. Zkuste podle intuice, která z těch dlaní to asi bude. Tato? Tahle myslíte? Podle čeho soudíte? Nevím, asi protože vypadá tak tajemně. Je celá černá s bílým flekem. Takže myslíte, že to je tahle dlaň? Já vám prozradím, že nemáte pravdu. Je to tato dlaň, tato druhá dlaň. V tom případě nevím, zdali nebude těžká ta druhá otázka, či pak bude asi tahle dlaň. Nevím, nejsou tam vidět absolutně žádné linie. Žádnou ruku vám to nepřipomíná? Ne. Je to ruka vaší dcery? No, tak taky se mohla povést trošku líp. Je úplně černá, není tam vidět ani linka. Takže vlastní dceru jste nepoznala? Ne, to bych nepoznala ani ale náhodou. Vaší dceru tady poznáme dneska my, protože i ona přijde dnes do věštírny. Já bych vás zavedla na 1. leden. Podle vaší metody myslíte si, že 1. leden byl ideálním dnem ke vzniku České republiky? Celkem ano. Celkem ano. Tak, dobře. Je to váš názor. My jsme tady dneska začali s květinami. S květinami, které by měly přivábit lásku a také s květinami, které o lásce vypovídají. Já tady mám květiny další, ty nejsou pro lásku, ale jsou začarovány pro štěstí v dnešní věštírně. Já jednu kytičku dám vám, ať vám štěstí v dnešní věštírně přinese. Děkuji. Vítejte u nás, Julie Malíková. U tohoto stolku tvořím nejradši. Otevřu svůj oblíbený skicák, svoji sbírku štětců si připravím k ruce a ještě nezbytnou paletu barev. Dnes budu nejvíce potřebovat nějakou temnou barvu a žlutou. Neptejte se proč. Já to tak cítím.
Žlutá je světlo, slunce, teplo. Tohle všechno přenesu několika tahy na papír. Vede mě horoskop. Teď přidám temnější odstín. A tady mi planety radí opět žlutou. I takhle může vypadat váš horoskop. Krása v barvách ukrytá. Alexandra Pichláková. Dobrý den, Sašo. Dobrý den. Vítám vás ve Věštírně. Tak vy tady dnes zastupujete astrologii. Vy jste taková hrozně mladá čarodějka astroložka. Já si myslím, že když člověk jde poradit se svým životem a se svým osudem k některé z alternativních metod, tak čeká, jako že tam bude taková ta stará dáma, klasická ta vizáž čarodějnice, tak jako já jsem si ji vždycky představovala s tou kočkou. Kočku máte? Tak kočku máte, nicméně to mládí tam zůstává. Přemýšlela jste někdy nad tím, že jako astrolog byste měla působit důvěryhodně a děláte něco pro to, abyste působila důvěryhodně? Tak já nevím teda, jestli něco pro to dělám. Nikdy jste taky nezažila to, že by třeba někdo řekl, Ježišmarja, ale vy jste mladá, tak to určitě tomu nerozumíte tak, jako kdyby vám bylo těch 100. S čím jste se nikdy nepotkala? Tak určitě je to otázka zkušeností, takže jako myslím si, že čím víc vlastně člověk proniká do těch horoskopů, to znamená víc lidí jako poznává kolem toho taky, že jo, kterým vyhotovuje ten horoskop, tak to potom vlastně jsou ty zkušenosti a tam... Takže na základě informací, které tomu člověku podáváte, vždycky důvěryhodně působíte. Já jsem tady zmiňovala datum 1. leden ke vzniku České republiky. Koukala jste se z astrologického hlediska na toto datum? Co vy myslíte? Byl ten den ideální? Z astrologického hlediska je to, tam nevykazuje ten horoskop příliš jako příznivý konstelace, takže jako spíše, hlavně co se týče postavení vlády, která reprezentuje jakoby ten stát versus lid, tak tam jsou jako neharmonický vlivy. Děkuju vám. Samozřejmě i vám dnes ve Věštírně náleží pro štěstí květina. Vyberu vám tuhle. Je pro vás, doufám, že přinese štěstí. Alexandra Pichláková. Už je od sebe dělí jenom vchodové dveře. Matka a dcera, jinak nerozlučná dvojice. Co skrývá dámská kabelka? Pozor, začíná dámská rodinná jízda. Začneme u laků na nehty. Jsme přece čarodějnice, ale moderní, s krásnými pěstěnými nehty. Při vykládání karet jsou nehty stále na očích. Tak jakou zvolit barvu dnes? Jedna lahvička skrývá perleťově růžový odstín. Druhá barva má nádech temně modré. Přítomna je i zástupkyně 3. generace. Zatím v roli poroty. Kdo se dal dnes více záležet? Všechno je v pořádku, práce může začít. A už berou do dlaní balíček karet. Míchání karet je nedílnou součástí výkladu. Kdyby se karty rozsypaly, bylo by to znamení toho, že s námi nechtějí mluvit. První listy leží na stole. Nejmladší členka dává najevo, že tohle už dávno zná. Karty přibývají. Lidský osud dostává konkrétnější podobu. S počtem karet se pomalu přibližujeme k nejčistší podobě celého problému. Dnes také můžeme dát hlavy dohromady a poradit se mezi sebou. Ale příště už každá sama. Mám doma skvělé čarodějnice, mamku i babičku. Jednou budu jako oni, ale ještě si chvilku počkám. Julie Malíková mladší.
Dobrý den. Dobrý den. Julie, vítám i vás. Tak mamka se tady mračila, že jste na ní nachystala podraz s otiskem té dlaně. Dneska máme takovou specialitu ve věštírně, protože ve věšteckých schopnostech se utká matka a dcera. Stalo se vám někdy, že jste měli stejného klienta? No, určitě několikrát. Jo? A jaké to potom je? Ke komu se radši vrací? Chodí za vámi nebo za mamkou? No, pokud chtějí jenom takový kratší výklad, pouze karty, tak chodí za mnou. A pokud to chtějí víc rozebrat, anebo si víc popovídat o tom, tak chodí za maminkou. A když vykládáte s maminkou současně, shodujete se vždycky v těch věšteckých předpovědích? Skoro vždycky. Většinou, Skoro vždycky? Protože my máme stejný styl výkladu, takže vždycky to vychází stejně. Já dám stejnou otázku, kterou měli i dámy před vámi. Jestli byl právě 1. leden ideálním dnem ke vzniku České republiky. Julie, jakým způsobem se bude vykládat? Tak já se takhle rozprostřu ty karty. To znamená, že se soustředíte na tu otázku. Vytáhnu si 3 karty. Takže jestli to bylo vhodné, nebo ne. Tak jak to vypadá? Zkuste nám sem ty karty položit, abychom na ně viděli. Takže první karta, dá se říct, není příliš příznivá. Z jakého hlediska? No, ono vždycky ty žaludový většinou jsou takový, kde se objevují spíše takové překážky, neboli, jo, že to není vždycky tak, prostě není to úplně příznivá karta. No, potom ale zase se tady objevují srdce, takže tam je jakýsi uspokojení na obou těch stranách, po nějakých, dá se říct, po nějakých hádkách, dohadech nebo tak, potom přichází uspokojení a je z toho, vlastně vzniká z toho ještě by něco navíc, takže to asi nebude konečná situace. Čili by se z toho všeho dalo, i když to na počátku vypadalo tedy negativně, ještě vytěžit, myslíte? Určitě. Tak já vám děkuju, ty karty si zase vemte, nebudu prozrazovat, proč se na to ptám, protože to prozradí možná i dnešní host, co si o tom všem myslí. Tak, Děkuju. hodně štěstí ve dnešní věštírně. Julie Malíková mladší. Alexandra potřebuje ke své práci dnes datum narození hosta, to samé Julie, a ještě se navíc podívá do dlaně dnešního hosta. A Julie Malíková mladší, ta bude vykládat karty, tudíž náš host ty karty bude muset zamíchat. Černá silueta. To je první pohled na dnešního hosta. Kdo se skrývá pod kápí? Tak to prozradí právě dnešní věštírna. V tento okamžik vítejte u nás a křeslo je pro vás nachystáno. Já vás tedy za naši věštkyni prosím o zamíchání karet. Přitom budete myslet na celý svůj život a 9 karet levou rukou, prosím, vyberte. Nejprve si je rozprostřete. Zkusíme takhle všechny rozprostřít najednou a 9 z nich vyberte levou rukou. Děkuji vám. Ty karty si tady položíme a já je odnesu. Julie, jsou tady pro vás, jsou to tyto karty. A maminka se půjde podívat do dlaně. Pojďte tedy se mnou. Co vidíte v těch dlaních na první pohled? Na první pohled vidím, že je to člověk hodně přemýšlivý, všestranně zaměřený, je tam spoustu zájmu, život je tam i dost plných takových těch změn. Hodně se zajímá informace, vědomosti a tak dále. Je to ruka taková spíše jakoby hodně smíchaná, prakticky zaměřená, oheň, voda, vzduch,
Jo, Všechny elementy. Všechny To bude elementy. silná osobnost teda v tom případě. Je to silná osobnost, je tam strašně moc těch čar, svobodomyslná, otevřená, Tak je a tam stop. spoustu zájmu, zálib a tak dále. Končí pohled do Ano. dlaní našeho dnešního hosta. Podíváte se ještě na děti? A tu Koukám. informaci si nechte pro sebe, jenom se podívejte. Ano. Tak, děkujeme, pojďte se posadit k nám zpátky. Od našeho hosta zazní směrem k vám 3 nápovědy. Ty nápovědy jsou 100% pravdivé. Ovšem hlas našeho dnešního hosta uslyší pouze televizní diváci. Já je k vám budu tlumočit. Tak tedy dobře poslouchejte. Jaká je první indicie? Do práce jezdím tramvají. Do práce náš dnešní host jezdí tramvají. Druhá rada. Tvrdím, že Česká republika neměla být založena k 1. lednu. Náš host tvrdí, a teď tady dochází k té konfrontaci, že Česká republika